Tahle show má pro mě obrovskou přidanou hodnotu, protože já se začínám stávat ženou. Já začínám rozmýšlet jako žena. Aha. Přicházejí stavy drobné nervozity v časech, kdy jsem je předtím vůbec neznal. Ani jsem si je neuměl představit. Já přesně vím, co teď přijde, já už jsem se na vás napojil, já přesně vím, jaký bude problém. Příliš mladej, nevyzrálej, že se mu nedá věřit, že ta rodina, že to tam nevypadá, že se ještě musí, že se musí trošku vybláznit. Na mě je takovej moc crazy. Take me out v sobotu o 20:35 na Jojke.